Hej, jsi tady zapomněl v kalotky svoje. Hej, Romane, prostě tě, můžeš tady, sereš dvě hodiny už tady na tom záchodě. Mě taky chceš tam, chápeš to? Mám se vysát do umyvadla, nebo já nevím, ty. Jsi udělal make-up, noh na klid. Romane, rase, pičo, ty vole, tak to je zabíhá. Hej, Romane, ty jde. Tak, za starých časů. Ty jsi nečinu, Romane? Můžeš to prdě před kamarádkou tady. Paneso? Panes? Paneso? Romane, debile, ty vole, Paneso? Vaneso? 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 Vaneso?